Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dubnového vydání zpravodaje Moravskotřebovské televize. Jistě jste si všimli, že Morový sloup na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka byl obehnán lešením. Proč tomu tak je, vysvětlí zástupkyně odboru rozvoje města Eva Štěpařová. Na základě doporučení Národního památkového ústavu Pardubice přistoupilo naše město k realizaci restaurování Morového sloupu v letošním roce. Realizace bude prováděna i za přispění dotace z programu regenerace městské památkové rezervace s podministerstvem kultury. V minulosti byl Morový sloup několikrát již restaurován, přibližně asi šestkrát. Nejvýznamnější restaurátorské práce provedl v 60. letech známý sochař Olbram Zoubek. Letošní práce se budou zejména týkat vyspravení trhlin na sochách Morového sloupu a statiky Morového sloupu. Restaurátorské práce bude pro město provádět vítěz zadávacího řízení a je to restaurátor pan Daniel Bartoš ze Svitav. Morový sloup je významná dominanta našeho města na náměstí. Je to barokní památka, která byla postavena v letech 1717 až 1718. A bylo to kvůli tehdejší morové epidemii, která proběhla v letech 1715 až 1716. Odborný zásah restaurátorských prací bude za dohledu Národního památkového ústavu a našeho orgánu památkové péče při městském úřadě. Celková obnova Morového sloupu je více jak 1 600 000 korun a ta dotační částka bude zhruba 95% těch způsobilých nákladů restaurování. Práce budou prováděny od konce měsíce dubna a ukončeny do prosince letošního roku. První dubnovou sobotu byla tady na nádvoří Moravskotřebovského zámku zahájena zámecká sezóna. Při této slavnostní příležitosti byl připravený bohatý program. Tak od 10 hodin je tady na nádvoří jarmark tradičního zboží a od 2 do 5 potom bude vlastní kulturní program. Historická hudba, kejklíř, historický šerm a tak podobně. Jakým způsobem bude sezóna zahájena? My už jsme zahájili teda před týdnem o velikonočním víkendu a tohle je takový slavnostní zahájení tradiční, který děláme každý rok na jaře. Urozené dámy, vznešení pánové, měšťanky, měšťanostové i vy lidé prostý, zdravím vás a vítám na zámku v Moravské Třebové. Ahoj! Já vás neslyším, ahoj! Výborně. Ve 14 hodin proběhne ceremoniál, jak bude probíhat? To je takový slavnostní zahájení, pan místostarosta řekne pár slov. Dá mi klíč od zámku symbolicky a tím to začne. Dámy a pánové, vítám vás na Moravskotřebovském zámku, přeji vám krásné slunečné odpoledne a je mi ctí a milou povinností, že mohu zahájit letošní zámeckou sezonu 2018 Moravské Třebové. Takže já vám děkuji, že jste přišli na nádvoří Moravskotřebovského zámku a nyní dovolte, abych předal symbolický klíč panu Kastelánovi, který otevře zámeckou sezónu 2018 Moravské Třebové. Jaké jsou připravené novinky na letošní zámeckou sezónu? Tak my jsme předělali 2 místnosti v našem hlavním zámeckém okruhu, takže to je jedna z novinek. Taky tady máme na jaře
interaktivní výstavu Hlavolami na zámku. Jak už název napovídá, se to týká, jestli lidi můžou i vyzkoušet některé hlavolamy složit nebo rozložit. My na jaru děláme už tradičně takové interaktivní výstavy pro děti, když tohle je to spíš pro starší, pro dospělé, ale je to taková tradice. Je to takové hlavní novinky. Čajíček, krolíková kávička, pojďte se nechat rozhýčkat. V sobotu 14. dubna uspořádal Klub českých turistů v Moravské Třebové tradiční akci pod názvem Wander skrz Malo Hano. Historie je poměrně dlouhá, protože letos se koná již 51. ročník, takže je to jeden z nejdelších dálkových pochodů, který vůbec v republice je organizován. Kde vznikl nápad na organizaci této akce? Já si ho sama osobně nepamatuju, to jsem tady ještě nepůsobila, ale v roce 68 se parta nadšenců rozhodla, že bude pořádat takovýto pochod. A proč přes Malou Hanou? Protože Jevíčko přes toto městečko vedla, ta první trasa leží v oblasti Malé Hané. Pro pěší je připraveno několik tras v délce 13 až 42 kilometrů, pak máme připravenou jednu cyklotrasu v délce 50 kilometrů, no a pár let už je připravována i akce pro děti, takzvaný dětský Wander v délce 7 kilometrů. Tato trasa je naplněna celou řadou úkolů, které děti plní, letos pod názvem Piráti. Nejdelší trasa vede přes Jevíčko, přes městečko Trnávku, jde po hřebeni, přes Hušák. Taková zvláštní kontrola je také v Ludvíkově, kde účastníci si připomenou taky piráty, budou tam mít připravenou nějakou zajímavost v podobě toho, co piráti a vůbec námořníci měli, aby je netrápili kurdě, to znamená kyselý zelí a takovéhle dobrůdky. Vydatnou pomocí byli také členové sportovního klubu Skalka z městečka Trnávky, kteří se postarali o příjemnou atmosféru na Cimburku. Po mnoha letech byl překonán rekord zaregistrovaných vandrovníků. Bylo jich přesně 1557. V cíli je samozřejmě čeká pěkný diplom, samolepka. No a myslím si, že to, co potěší asi nejvíc, je pocit z dobře stráveného dne.
Ve čtvrtek 5. dubna byli oceněni nejúspěšnější sportovci a mimořádné sportovní výkony v rámci 22. ročníku ankety Sportovec roku města Moravská Třebová za rok 2017. My jsme velice rádi, že město Moravská Třebová žije sportem. Tato anketa je dokladem toho, že lidé se o sport zajímají. Například do letošní ankety dalo svůj hlas více než 1090 občanů, což je nejvíce za posledních několik let. A není to náhodou. Město se snaží investovat do sportovního zázemí, podporovat sport a díky tomu občané mohou využívat široké spektrum různých odvětví a díky tomu také potom máme množství odchovanců a úspěšných sportovců, kteří dělají dobré jméno našemu městu. Společenský večer zahájili zástupci vedení města, kteří ocenili aktivitu mladých sportovců, vedoucí k úspěchům sportu v Moravské Třebové. V kategorii mládež do 15 let se na prvním místě umístil fotbalista Pavel Lexman. První místo v kategorii mládež 15 až 19 let patří futsalistovi Davidu Vikidalovi. V kategorii dospělí obsadil první příčku hokejista Martin Řehulka. Roman Cápal obsadil první místo v kategorii trenér, funkcionář. Nejoblíbenějším sportovcem města Moravská Třebová se stal atlet Martin Bína. Jaké ceny byly pro oceněné sportovce připraveny? Ocenění sportovci získali skleněnou sošku sportovce a získali také poukázku do Moravskotřebovského akvaparku, kde mají volný vstup na plavání. Více než 130 závodníků z 11 zemí se v Moravské Třebové postavilo na start úvodní etapy 42. ročníku cyklistického mezinárodního etapového závodu míru nejmladších. Prologem byla časovka s délkou 1650 metrů, po které se závodníci přesunuli k dalším etapám s cílem závodu v Jivíčku. Dobrý den, vážení sportovní přátelé, dovolte, abych vás uvítal v prostorách krásných prostorách náměstí v Moravské Třebové těsně před zahájením první etapy 42. ročníku závodu míru nejmladších etapy, kterou bude prolog na 1650 metrů. Závodníci musí ve třech dnech podstoupit souboj s časem, vlastními silami i odlišnou povahou jednotlivých etap. Závod byl zakončen tradičně časovkou s cílem v Jivíčku. Závod také připomíná památku jeho zakladatele Zdeňka Sendlera, který s myšlenkou přišel již v roce 1977. Díky němu se následně podařilo sestavit tým organizátorů, kteří mají podíl na úspěšné organizaci předchozích ročníků, kde startovalo celkem 5 977 cyklistů z různých koutů Evropy. Město Moravská Třebová si velice váží toho, že i letos může být součástí tohoto sportovního klání, z něhož v minulosti vzešly jako vítězové takové hvězdy, jako například Peter Sagan v roce 2006. Závodem míru končí dubnové vydání zpravodaje Moravskotřebovské televize. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se někdy příště. Opět na viděnou. Šimon Čfuk, Moravskotřebovská televize.